Spektrum uvádí Rudá armáda. Občanské války. Rok 1914. Ruští vojáci, stejně jako všichni Evropané, s prostinkým nadšením vítali začátek války. Brzy zažijí hrůzy moderní války. Důstojníci carské armády se klaní před otcem národů, carem Mikulášem II. Ale už naposledy. Car, naivní a nerozhodný autokrat, vůbec netušil, že se v jeho zemi rozevírá společenská propast. V ruské armádě sloužilo 10 milionů mužů bez motivace. Byli to většinou lidé z venkova a po několika úvodních vítězstvích se carská armáda začala postupně rozpadat. Měla špatnou výzbroj, ekonomika nedokázala udržet válečné tempo a katastrofické ztráty se staly předzvěstí kolapsu režimu i celého světa. Říjen 1917. Revoluce. Jako první ji přivedl na filmová plátna Sergej Eisenstein. Z vojenského hlediska bezvýznamný útok na zimní palác učinil nesmrtelným a z roku nula tím vytvořil univerzální sen. Deset dní, které otřásly světem, způsobily ve státě naprostý rozvrat. Lenin to dokázal využít ideologicky i strategicky, ale jeho politika byla lživá. Lidem slíbil půdu, mír, sebeurčení a demokracii, ale od okamžiku, kdy se chopil moci, začal vytvářet brutální diktaturu, založenou na organizovaném zločinu. Hrdiny mladé revoluce byly Rudé gardy. Tato nesourodá směs petrohradských dělníků, námořníků baltské flotily a lotyšských bolševiků se stala ozbrojenou pěstí diktatury proletariátu. Dal se k ním každý, kdo doufal v jiný svět, i ti, kteří chtěli pouze přežít. Pamatuji se, že do Rudý gard jsem vstoupil dobrovolně. Bylo to v roce 1917, po imperialistické válce. Byl jsem ještě velice mladý. Byla to zlá doba. Doslova všechno bylo v troskách, celá země. Vojáci se vraceli domů z války, kterou vyhlásil car. Všechno bylo naprosto zničeno. V tak zdevastované zemi není možné normálně žít. Samozřejmě netrvalo dlouho a všude začal velký hlad. Nebylo jídlo, nebylo čím topit. Byla to neuvěřitelně těžká doba. A vojáci carské armády všechno ještě komplikovali. Začali rabovat.
Když například přepadli vlak, ukradli nebo zničili všechno, co tam našli. Doslova všechno. Například vytrhávali podtahy sedadel, šili si z nich kalhoty. Z dnešního pohledu to vypadá skoro směšně. Všichni potom chodili v červených saténových kalhotách. Byla to naprostá anarchie. Například jízdenky na vlak se prostě neprodávaly, všichni jezdili vlakem zadarmo. Kupé byla přecpána cestujícími a všichni sebou vezli obrovské rance. Lidé jezdili doslova všude, na střechách vagónů i na podvozcích. A ještě k tomu se ve vlacích objevovaly hrozné nemoci. Koleje za vlaky byly pokryté krví nebo výkaly smíšenými s krví. Vypukla dysenterie, tyfus, tyfová horečka a tak dále. Spousta různých strašných nemocí. Lidé, kteří potřebovali cestovat vlakem, spali na zemi v předspaných odděleních. Všechno bylo možné. Lidé tam umírali a mrtví leželi na živých. Bolševici nutně potřebovali volné ruce k ovládnutí celého Ruska. Za každou cenu chtěli mír a proto přenechali část bývalého impéria Němcům. V Brestu Litevském podepsal Trockij za bolševiky takzvanou ponižující mírovou smlouvu, která poskytla Finsku, Ukrajině a baltským zemím právo na sebeurčení. Po podpisu mírové smlouvy s Německem se carská armáda úplně rozpadla. Do té doby přišla o 2 miliony mrtvých a 2 miliony zajatých. Třista tisíc důstojníků bývalé armády zpočátku zavedení nových pořádků nijak nebránilo. Proti bolševickému násilí nemohli udělat nic, byli ponižováni a lynčováni. První volal po odporu generál Alexejev, poslední vrchní velitel carské armády, který přiměl cara Mikuláše II. K abdikaci. Kornilov, bývalý petrohradský gubernátor, reagoval první. Alexejev, který uprchl do Novočerkaska, centra Donské oblasti a domova kozáků, byl odhodlán ohrožené Rusko zachránit. V roce 1917 tedy začala další válka. Nelítostná občanská válka, trvající 4 roky. Její krutost dosáhla nových výšin. Lidský život měl menší cenu než život koně. Dva měsíce po říjnové revoluci 2. ledna 1918 vytvořili bolševici dělnickou a rolnickou rudou armádu. Její řady začaly sílit od chvíle, kdy začala dobrovolníkům platit. Pod nátlakem nebo z vlastenectví vstoupila do rudé armády i část důstojníků bývalé carské armády. Třetina z nich se dala k rudým, třetina k bílým a zbytek se neúspěšně snažil zůstat neutrální. Sovětská historiografie bez výjimky ukazovala důstojníky jako caristy a přívržence bohatých statkářů. Skutečnost však byla mnohem složitější. Cítili hlavně povinnost sloužit vlasti. Profesionální důstojníci zvaní spec byli v nové armádě pod přísným dohledem nového orgánu, politických komisařů, kteří hlídali také prosté vojáky. Ti za občanské války běžně dezertovali nebo přebíhali. Bylo mezi nimi mnoho šejdířů a zlodějů, kteří okrádali civilisty. Jiní ale věřili v jasnou budoucnost slibovanou bolševiky. Rudá armáda byla od začátku úplně jiná než ostatní armády. Nebyla to pouze armáda národní, ale také armáda státostrany. Velitelé se rodili v jejich řadách. Muži jako Vorošilov a Budiony byli v carské armádě poddůstojníky. V novém režimu se stali hrdiny.
Za čtyřleté občanské války podnikli bílí proti rudým několik ofenzív. Nejhůř se bolševikům vedlo na jižní frontě proti generálu Denikinovi. Základ armády bílých tvořili kozáci a kadeti z vojenských akademií. Menší význam měly fronty severní a severozápadní. Bílým tam veleli generálové Judenič a Miller s podporou západních spojenců. Admirál Kolčak byl velitelem východní fronty. S pomocí československých legií, které se přidaly na stranu bílých, ovládl Sibiř. Největší naděje vkládali bílí do generála Wrangela. Ze všech velitelů měl největší zájem o politiku a také spojenci ho nejvíc podporovali. Skutečné události občanské války byly téměř do konce Sovětského svazu opředeny neprostupnými mýty. Nevídanou brutalitu rudých se podařilo úspěšně vymazat. Čapajev, obyčejný rudý partizán, se stal jakýmsi Kristem občanské války. Film ukazuje velmi černobílý obraz třídního boje. Střetnutí mezi nadutými aristokratickými oficíry, kteří útočili proti hrdinsky nedisciplinovaným a nevycvičeným venkovanům. Zimní ofenzíva se stala mezi bílými legendou. Dobrovolnická armáda v síle pluku, tvořená téměř výhradně důstojníky a s obtížemi sestavená generálem Alexejevem, musela pod tlakem 10 000 rudých gardistů ustoupit na jih, na Kubáň. Svým politickým citem Lenin okamžitě pochopil, že oblast kolem Donu, kde žijí kozáci, jediní skuteční příznivci bílých, je pro bolševiky nebezpečná. Toto klubko zmijí byl rozhodnut za každou cenu vymítit v zárodku. Občanská válka, navzdory špatné organizaci a nedostatku disciplíny, budování silné rudé armády urychlila. Na jaře 1918 už měla přes 200 000 příslušníků. A svého Carnota, který organizoval francouzskou revoluční armádu, našla ve Lvu Trockém. 8. dubna 1918 se stal komisařem války. Narodil se v Oděse, ve středostavovské židovské rodině. Většinu života strávil jako profesionální revolucionář na západě a ve vojenství se vůbec nevyznal. Po svém jmenování komisařem Trockij okamžitě zlikvidoval to, co zbylo z původního naivního optimismu dobrovolníků. Prohlásil: nelze cvičit armádu bez útisku.
Jeho první instrukce velitelům zněla: velitel zajistí, aby vojáci věděli, že mohou zemřít na frontě a stejně tak i v týlu. Rozporuplným Trockým pohrdali další bolševičtí vůdci i fanatičtí individualisté. Byl však nejcharizmatičtější postavou revoluce, kterou pomohl svým géniem zorganizovat víc než kdo jiný. Jeho prvním nástrojem byl obrněný vlak. Tento mobilní hlavní stan velení i vlády se stal symbolem revoluce pracujících. Ve vlaku se tiskly noviny a zjednodušená pojednání pro sotva gramotné venkovany, kteří nechtěli do armády. Byl v něm i orchestr, který všude hrál Internacionálu. A také promítačka, výkřik techniky. Kdekoliv vlak zastavil, byli lidé vyznamenáváni nebo stříleni. Vlak se vždy vynořil jakoby odnikud. Jeho tačanky, bričky s kulometem, které se vyřítily z nákladních vozů a vykonávaly bleskové operace, šířily mezi lidmi hrůzu. Trockij byl neustále v pohybu, přemisťoval se mezi nejkritičtějšími místy občanské války. Lenin naopak frontu nikdy nenavštívil. Tyto obrněné vlaky, démoni revoluce, putovali křížem krážem celou zemí. Když se na frontě objevil vrchní velitel, nadšení vojáků stoupalo. Současně zahájil Trockij rozsáhlý program výcviku nových důstojníků. V roce 1918 založil 8 vojenských akademií. Dalším nástrojem bolševiků byla Čeka. Mimořádná komise pro boj proti kontrarevoluci a sabotážím. Meč revoluce. Vedl ji Felix Dzeržinský, polský bolševik a profesionální revolucionář, formovaný léty vězení i exilu. Na smrt poslal tisíce lidí, ani jednoho však nezabil vlastní rukou. Čeka měla původně jen 100 lidí, převážně bývalých členů Petrohradského revolučního sovětu. Zodpovídala se pouze vládě a budovala základy policejního státu. Šíření bezbřehého teroru našlo své odůvodnění v myšlence sociální odplaty. Bárini, bývalí páni, intelektuálové, statkáři a kněží skončili ve vězení nebo byli systematicky ponižováni. Jako první zatýkala Čeka revoluční socialisty. To byla na začátku revoluce hlavní politická skupina a souputníci bolševiků. Bránili zájmy venkovského obyvatelstva. Hned po svém založení a se sílící podporou Rudé armády začala Čeka konfiskovat majetky a hromadně zatýkat a popravovat. Z kontrarevoluční činnosti mohl být podezřelý kdekdo. V srpnu 1918 byla vězení plná a bolševici přišli s novým nástrojem represe, koncentračním táborem. Gulag se stane běžnou součástí sovětské krajiny. Symbolem proletářské spravedlnosti bylo zabírání bytů buržoazie. Proměnili se v komunální příbytky a stali se typickým rysem sovětského života. Události ze začátku roku 1918 spojenci špatně pochopili. Po uzavření Brest-Litevského míru měl Západ obavy, že ruské síly opustí východní frontu a Reichswehr, německá armáda ve Francii, bude posílen. Tomu chtěli spojenci zabránit. Museli bolševiky odstranit a proto vyslali do Ruska intervenční síly. Do bojů se však přímo nezapojili, pouze materiálně pomohli bílým. Například Britové jim dodali tanky a děla.
Lenin zhodnotil situaci a ukázal spojeneckou intervenci jako útok mezinárodního kapitalismu a novou válku proti Rusku. Ve své první zaznamenané řeči má už Lenin tón hlasu a gesta, na kterých pak vznikl legendární obraz otce revoluce. Nepřátelé naší země, američtí a angličtí a francouzští kapitalisté vedou válku proti sovětskému Rusku. Pomáhají finančně i vojenskými dodávkami zrádcům Ruska, kteří bojují proti vládě dělníků a rolníků a touží v naší zemi obnovit vládu továrníků a velkostatkářů. Vládu kapitalismu. To se jim však nepodaří. Rudá armáda je neporazitelná, protože v jejich řadách bojují miliony prostých pracujících, dělníků a rolníků, kteří vědí, že brání svou vlast a proto nepolevují v kázni, mají pevného bojového ducha a nebojí se ani největších nebezpečí. Nezlomně útočí na nepřítele, kterému nezbude nic jiného, než odtáhnout s nepořízenou. Na začátku krvavého konfliktu mezi bílými a rudými byl nápadný kontrast mezi poměrně malými počty příslušníků obou soupeřících stran a brutalitou a násilím, jaké dokázali rozpoutat. Tolik zločinů spáchaných za jediný den. To mě skličuje. Je to jako znetvořené srdce, napsal Isaac Babel, voják v Buďoného rudé kavalérii. Vyvraždění carské rodiny v Jekaterinburgu, které nařídil Lenin, se stalo symbolem rozpolcení starého světa. Začalo období bezmezného násilí. V Ordžonikidzeho hlášení Leninovi se píše: domnívám se, že to bylo nepřiměřené. Poslali jsme obrněný vlak proti vzporným kozákům do vesnice Stalica. Rozstříleli jsme je tisícem nábojů. Živé ženy a děti jsme zajali a za každý granát proti ním vypálený jsme požadovali 5 000 rublů. Na krutost se odpovídalo krutostí. Násilí plodilo další násilí. Ať už to byli rudí nebo bílí, vždycky se chovali mnohem hůře než ti, kteří obsadili nějaké místo před nimi. Ale ptát se, kdo byl krutější, je neetické. Na dějinách to stejně nic nezmění. Podstatné je, že obě strany jednaly nemravně a diskriminovali lidi. To všechno dokazuje, že civilní válka vlastně neměla vítěze. Takže prohrály obě strany. V roce 1918 už Sověty zcela ztratili Sibiř. Admirál Kolčak se jí zmocnil vojenským pučem a Bílí ho uznali jako nejvyššího vládce Ruska. Byl to však spíše vědec než voják. Neměl politické ambice a obklopil se klikami starého režimu. Skutečnou podporu měl jenom v československých legiích. Ty byly složeny ze 40 000 bývalých rakousko-uherských vojáků zajatých ve válce. Češi ovládli transsibirskou magistrálu a opakovaně útočili na stále silnější rudou armádu. Ale unavení válkou a stouhou po návratu do vlasti, která se mezitím stala republikou, nakonec admirála opustili.
Kapel, jeden z posledních bojeschopných generálů, se snažil Kolčaka osvobodit, ale bílého generála, zrazeného spojenci i francouzským generálem Jeanénem, který se měl postarat o jeho evakuaci, nakonec zajali rudí. 7. února 1920 byl v Irkutsku bez soudu popraven. Bolševici se museli na Sibiři déle než rok potýkat s partizánskou válkou a zbytky bílých žoldnéřů. Do Vladivostoku proto vstoupili až v roce 1922. Tam se naposledy střetl starý režim s novým. Děnikin, jemuž Kolčak předal velení, na Kavkazu znovu postavil armádu. V létě 1919 se jižní oblasti znovu staly pro bolševiky hrozbou. Děnikin, syn bývalého nevolníka, by si zvolil druhou stranu, ale bolševický teror ho znechucoval. Byl to voják a chtěl svrhnout bolševickou vládu, aby dal Rusům novou možnost rozhodnout o svém osudu. Měl jízdu složenou většinou z kozáků, kteří toužili rozdrtit rudé utlačovatele a mnoho britského válečného materiálu. Děnikinova armáda v červenci zahájila útok na Moskvu, který se měl stát rozhodující ofenzívou. V době Děnikinova slavného pochodu na Moskvu visela sovětská moc na vlásku. V červenci 1920 vyslal svá vojska proti Moskvě. O pár měsíců později, v říjnu, už byl u Tuly, 110 kilometrů od Moskvy. Situace byla opravdu velmi složitá. Trockij dokonce v té době poznamenal, že je kritická. Каковка, каковка, родная Каковка, горячею улицей. Poslední naději bílých zhatila protiofenzíva spuštěná silnou rudou armádou. Buděného kavalerie bílé zatlačila. Jejich týl neustále napadali ukrajinští partizáni. I komunikační linie bílých byly příliš dlouhé. Po půlročních bojích rudí vytlačili Děniky na 550 kilometrů na jih a znovu se zmocnili bohatého, průmyslového srdce Ruska. V Rostově, jednom z posledních měst v rukou bílých, jako by se ani nezměnil čas. Život šel dál, stejně jako před revolucí, přestože fronta nebyla daleko. Děnikin po porážce rezignoval a velení přenechal generálu Wrangelovi. Byl to jediný politicky zaměřený vůdce hnutí bílých, ale pozdě pochopil význam agrární otázky a touhy lidí z bývalého ruského impéria po nezávislosti. Spojenci mu poskytovali značnou pomoc, měl dokonce letadla. Agonie bílých začala po několika porážkách od rudé armády. Té se nepodařilo rozšířit revoluci na západ, do Polska, a mohla se teď soustředit na armádu barona Wrangela, jak o něm mluvila sovětská propaganda.
Rudí poslali do bitvy o Krym téměř milion lidí pod vedením Frunzeho. Poslední bitvu Bílí vybojovali na Perekopské úžině. S pomocí francouzského námořnictva pak Wrangel evakuoval 80 tisíc svých vojáků s rodinami. Tisíc důstojníků Bílé armády, kteří se nestačili nalodit, bylo zastřeleno. Listopadu 1920 ve 2 hodiny odpoledne se generál Wrangel nalodil a odplul. S ním zmizel celý svět. Občanská válka mezi rudými a bílými končila. Vyžádala si 13 milionů životů, včetně 2 milionů vojáků. Ale hrůzy konfliktu neskončily. Po celou existenci Sovětského svazu nad ním visely jako prokletí. V roce 1921 udeřil nejhorší hladomor v ruských dějinách. Oběti dosáhly 5 milionů. K tomu se ještě přidaly následky bolševické pomstychtivosti. Zahájili genocidu kozáků, ale byla to jen předehra k deportacím celých národů. Pak přišla násilná kolektivizace a přeměna rolnictva ve Stalinovy otroky. Po rozdrcení bílých začala druhá občanská válka. Zasáhla všechny. Mužici, ruští venkované, masově povstali proti bolševické diktatuře. V roce 1921 se po celém sovětském státu objevovala povstání. To nejvážnější se odehrálo v Kronštatu, pár kilometrů od Petrohradu. Vedli je vojáci a námořníci, kteří sehráli významnou roli v říjnové revoluci. Nová vláda bojovala proti těm, kteří ji přivedli k moci. Námořníci a dělníci, kteří chtěli ukončit diktát státostrany a žádali svobodné volby, byli zmasakrováni. Na destrukci kronštatské komuny se s velkou mírou brutality podílel také bývalý carský důstojník Michail Tuchačevský. Jeho moc rostla. Lenin řekl, faktům se nedá uniknout. Oprávněn, podle bolševických vůdců vážností situace, byl donucen ukončit to, co se nazývalo válečným komunismem. Ve skutečnosti obsahoval zárodky jejich představ o budoucí společnosti. Věděl Vladimír Iljič Lenin od roku 1922 ochromený mrtvicí a izolovaný, že kola rudé revoluce začínají požírat své děti? Lenin zemřel a byl proměněn v ikonu. Bolševická vize společnosti se nikdy neuskutečnila. Současně začal v Rusku i v cizině vznikat mesianismus, srostlý pak se sovětskou realitou po téměř 50 let. Thank you.
Rusko si lízalo rány a pravděpodobné katastrofě uniklo zavedením NEPu, nové ekonomické politiky. To se stalo na 10. sjezdu strany. NEP okamžitě uspěl. Na 4 roky se život vrátil k normálu. Vznikla rudá buržoazie. Nepmani samozřejmě seděli na sudu s prachem, ale nesmírně bohatli. Venkov volně dýchal, obilí se vyváželo a obchody byly znovu plné. Strážkyní ideologické čistoty v té době byla armáda. Zmenšila se na 500 000 lidí. Soustředila se na modernizaci a vytváření své mytologie. Jejím zdrojem byla občanská válka studovaná na vojenských akademiích. Tady vidíte velitele 2. Petrohradského pluku za občanské války. Když jsem byl jmenován velitelem pluku, bylo mi 21 let. Povím vám o jedné velice důležité bitvě. Před ní jsme postupovali vlastně bez odporu, ale ve chvíli, kdy čelo pluku vyšlo na takovou plošinu, asi 500 metrů před námi, jsme najednou uviděli zástavy. Byly to zástavy důstojnického pluku. Jejich vojáci měli anglickou výzbroj, v rukách drželi anglické pušky. Došli jsme asi na 200 nebo 250 metrů k nim. Pořád se vůbec nic nedělo. A v tom před skupinu velitelů, před velitele pluku, praporů, rot, najednou přiběhl starý voják a za ním další a další a říkají: počkej, veliteli, my se s nepřítelem vypořádáme sami. Po občanské válce zůstalo 100 000 dětí bez rodičů. Většina jich byla umístěna do vojenských škol, kde se z nich stali vzoroví komunisté. Po Leninově smrti nastala nemilosrdná válka o nástupnictví. Prvním a v podstatě jediným dědicem vznikající legendy byl Gruzínec Josif Džugašvili, zvaný Stalin. Jeho vzestupu k moci nezabránila ani zdrženlivost staré bolševické gardy, ani latentní xenofobie Rusů vůči cizincům, ani přezíravé postoje intelektuální elity revoluce. Jeho nástup byl také úzce spojen s obrazem smrti. Stalin měl údajně prsty ve zmizení několika prominentních starých bolševiků a brzy zahájil mohutnou zastrašovací kampaň. Prvním, kdo zmizel, byl Michail Frunze, vůdce a zakladatel moderní rudé armády. Trockého nástupce ve funkci lidového komisaře války byl jedním z mála humánních rudých vůdců ve světě občanské války. Na Stalinovu žádost byl poslán do nemocnice k operaci žaludečního vředu. Vůdce mu dokonce poslal povzbuzující dopis. Frunze zemřel na operačním stole. Jeho pohřeb byl prvním v řadě okázalých pohřbů, které oddělovaly různé fáze boje o moc. Felix Dzeržinský zemřel 26. července 1926. Na jeho pohřeb přišla stará garda bolševiků. Mnozí byli ještě naživu. Rakev, zakladatele Čeky, nesli společně.
Tam se naposledy na veřejnosti objevil Trockij, jediného oprávněného Leninova dědice a svého nejnebezpečnějšího oponenta, Stalin následujícího roku vyhnal ze země. Politický boj o moc se vedl v Moskvě a Leningradu. Ale venkov bolševickou moc neuznával a nepřijímal. Zvláště když výsledkem Leninova slibu půda patří těm, kdo na ní pracují, byl vznik nové třídy malých statkářů, kulaků. Slovo kulak doslova znamená zaťatá pěst a stalo se jedním z nejproklatějších výrazů sovětské terminologie. Stalin, který si už byl jist mocí, v roce 1928 v podstatě vyhlásil venkovanům válku. Nařídil násilnou kolektivizaci venkova a tím prakticky státní vlastnictví zemědělské půdy. Rudá armáda pomáhala četce zatýkat kulaky, kteří přitom vlastnili jenom pár krav. 2 miliony venkovanů byly deportovány. Dalších 6 milionů zemřelo hladem. Byl to následek nelítostného uplatňování diktátorovy politiky a jeho odmítání uznat, že má katastrofické následky. Sedmnáctý sjezd strany, sjezd vítězů, se měl stát okamžikem Stalinova definitivního vítězství, přestože drobné zbytky opozice ještě existovaly. Na koho namíří puškou, kterou mu darovali účastníci sjezdu? Na své odpůrce nebo na vůdce, jako byl Sergej Kirov, předseda stranické organizace v Leningradu a miláček revoluce považovaný za jeho nástupce? Brzy po sjezdu 1. prosince 1934 zavraždila Kirova mladá komunistka, kterou jeho osobní garda nedbale prohledala. Atentát byl označen za spiknutí nepřátel lidu, což byl další dobře známý sovětský termín. Kirovova vražda posloužila jako záminka k velké čistce, která začala v září 1938 a trvala až do listopadu. Díky výnosu z 1. prosince 1934, který umožnil vykonat trest smrti okamžitě po vynesení, se Stalin zbavil posledních rivalů a téměř celé první sovětské nomenklatury. Budoucí nepřítel lidu, Anochin, zažil počátek velké čistky jako dítě. Byl prosinec. Zrovna jsme se dozvěděli, že v Leningradu byl zavražděn Kirov. Můj otec se svým přítelem Garim o tom mluvili. Oba dva Kirova dlouho znali. Už někdy v době občanské války, když společně bojovali v Rudé armádě a bránili Caricin, tak tehdy byl Kirov zrovna v Astrachani. O Kirovově smrti se toho moc nevědělo, ale Gary, který měl v té době velmi dobré informace, řekl, že jeho zavraždění zcela jistě zorganizoval Josef Vissarionovič Stalin. A pak řekli pár věcí, které mě doslova ohromily. Řekli například, že když byli v Caricinu, tak tam zrovna Stalin přijel. Nechal prý zastřelit několik důstojníků Rudé armády, kteří předtím sloužili v armádě carské. No a potom už každý důstojník věděl, co se může stát, kdyby měl náhodou smůlu a tomu Kafkazanovi se nějak znelíbil. Ale můj otec a plukovník Gary tomu tehdy unikli. Vlastně ani pořádně nevěděli jak. Ale pak si stejně uvědomili, že se z nich vlastně stali otroci. Přitom ale do Rudé armády vstupovali jako dobrovolníci.
S bolestí v srdci jsme společně s celým proletariátem naší země četli o odporných činech spáchaných najatými pohůnky kapitálu a vzteklými psy fašismu. Domnívám se, soudruzi, že vyjadřují mínění všech zde přítomných a mínění celého proletariátu naší země, když řeknu, že je nezbytné tyto nepřátele postřílet. Smrt! Smrt nepřátelům! O moskevských procesech bylo publikováno množství informací. Soudy posloužily jako zástěna pro Sovětský svaz i pro zahraničí, protože maskovaly rozsah represí. Připravují se k útoku, připravují se k rozvrácení naší země, připravují se k narušení hranic naší země, připravují se k návratu starých pořádků. A to vše spáchala tato banda nepřátel lidu, těch odporných bestií. Nesmíme dovolit nekalé rejdy těchto špionů. Nepřátele naší vlasti je nutno zastřelit jako vzteklé psy. Každý den uveřejňoval tisk seznamy popravených. Jakákoliv maličkost mohla mít v sovětském životě osudné následky. Pamatuji se například na některé případy ze školy, když byl třeba některý z rodičů nějakého dítěte uvězněn, často děti nutili, aby se svých rodičů zřekli. Bylo to velice nepříjemné. Vždycky nás na to všechny svolali. Někdo se rodičů zřekl, ale někdo to neudělal. NKVD dokonce povzbuzovala děti, aby své rodiče udávali, jako to udělal Pavlík Morozov. V sovětské mytologii se také stal hrdinou. Otce zmizení tolika lidí samozřejmě trápilo, ale nikdy o tom otevřeně nemluvil. Nevím přesně, ve kterém to bylo roce, ale určitě to muselo být před rokem 1934. Moje babička a její sestra žili ve Spojených státech a pomáhali nám. Jejich rodina nám kromě jiného posílala krásné pohlednice. Jednou jsem dětem, které byly stejně staré jako já, jeden ten pohled ukázala. Matka mě viděla a když jsem přišla domů, ostře mě pokárala. Nikdy nesmíš nikomu říkat, že máš příbuzné v Americe nebo někde v cizině. Z jejího hlasu bylo znát, jak moc se bála. Od té chvíle jsem se začala bát taky. Od 30. let se Sovětský svaz stal zemí schizofreniků. Každý člověk si zvykl vést dvojí život. V tomto policejním státě se kdokoliv mohl ze dne na den ocitnout v gulagu. Následnická nomenklatura si přitom užívala mnoha výsad, ale přitom se prudce zvýšila i životní úroveň všech obyvatel země. Armáda zatím kolektivním represím do značné míry unikala. Důstojníci se stali privilegovanou vrstvou, protože udržovali režim u moci. Ať žije vítězná rudá armáda dělníků a rolníků a její vynikající maršál soudruh Vorošilov.
ať žije velký vůdce komunismu, soudruh Stalin! Při velkých manévrech v roce 1937 se ukázala skutečná síla ultramoderní armády. Rudá armáda byla výkladní skříní revoluce a Stalinovou pýchou a radostí. Zahraniční vojenští ataše mohli vidět novou zbraň. Parašutisty, jejichž historie začínala na obloze Sovětského svazu. Rychlá modernizace se stala přínosem pro Sověty i pro Němce. Byla výsledkem jejich úzké a utajované spolupráce, která s Leninovým souhlasem začala v roce 1919 a trvala 10 let. Sovětský svaz pomáhal říši překonat některá omezení vyplývající z Versajské smlouvy, která Německu zakazovala držení moderních zbraní. Poskytl také německé Luftwaffe a tankovým divizím cvičiště. Výměnou za to měli Sověti přístup k nejmodernějším německým průmyslovým technologiím a více než stovka štábních důstojníků studovala na válečné škole v Berlíně. Michail Tuchačevský, jeden z prvních sovětských maršálů, prý při rozhovoru s poradcem na německém velvyslanectví v Moskvě řekl: nikdy nezapomeneme, že Reichswehr byl naším učitelem. Modernizace rudé armády, za kterou byl Tuchačevský jako zástupce komisaře pro obranu zodpovědný, narazila na prudký odpor maršálů, kteří vyrostli z řad armády a byli Stalinovými přáteli a nohsledy. Když jsme pracovali na komisariátu obrany, hodně jsme cestovali do Německa a do Francie. Vzpomínám si, že tehdy se začal jeho případ chystat. Vymysleli si jeden jeho rozhovor s vojenským ataše. A bylo toho o mnoho víc. Mnohé další jeho výroky. Důkazy o tom, že předával informace. Přitom ovšem existovaly přesvědčivé protidůkazy. Byly k dispozici svědkové, kteří to všechno popírali. Podstatou celého toho problému bylo to, že Tuchačevský byl jako voják mnohem vzdělanější, chytřejší a kulturnější než Stalin, Vorošilov a Buděný. A všichni tihle lidé, a samozřejmě i mnozí další, na něj žárlili. Tuchačevský říkával o Vorošilovovi, že umí jenom střílet z pistole. Června 1937 byl Tuchačevský na základě údajného spiknutí a důkazů, které vyrobila NKVD s pomocí Abwehru, tajným vojenským tribunálem odsouzen k trestu smrti za vlastizradu a špionáž. 3 z 5 maršálů, 13 z 15 generálporučíků a 154 ze 186 generálmajorů potkal stejný osud. Armádu to samozřejmě znepokojilo. Ty lidi, kteří takhle přišli o život, všichni znali. Obětí bylo asi 30 nebo 40 tisíc. Ne všichni byli samozřejmě zastřeleni, ale tyhle strašlivé čistky nešly jen proti maršálům Sovětského svazu, jako byli například Tuchačevský, Jegorov a další.
Byly namířeny i proti dalším vysokým velitelům. Týkaly se generálmajorů, generálporučíků a dokonce byly zaměřeny i proti plukovníkům. Výsledkem bylo, že armáda přišla prakticky o celý velitelský sbor. Divizím nakonec veleli mladí, neskušení poručíci nebo kapitáni. Taková věc se samozřejmě musí někde projevit. V tomto případě na sebe následky nenechali dlouho čekat. Jasně se ukázali ve válce s Finskem. To bylo v zimě 1939 až 1940. Ale hlavní bylo, že se všichni báli. Skutečně, kterýkoliv člověk bez výjimky se mohl stát další obětí. Strach jim bránil přijímat zodpovědná rozhodnutí. Neustále se muselo čekat na příslušný rozkaz zhora. I sebemenší vlastní iniciativy se každý ve dne v noci bál. Proč? Prostě proto. Aby se taky nedostali na seznam. Ti, kdo neskončili kulkou, byli posláni do gulagů. Stalin zlikvidoval důstojnický sbor Rudé armády pouhé 4 roky před válkou. Na českém znění spolupracovali Vladimír Fischer, Michal Pavlata, Kateřina Causidisová, Filip Jančík, Vladimír Fuksa, Ota Jelínek, Tomáš Potůček a Zbyšek Horák. Vyrobila Česká programová společnost v produkci Daptrax v roce 2005.